Tady Zaldo, dnes třetí místo, suprové. Jak se ti jelo? Hola amigo, tak jelo se od začátku docela prašně, protože my jsme bohužel díky včerejšímu nezrovna šťastnému výsledku startovali jako 15. kamion, což nebylo optimální a dneska jsme předjeli asi 7 kamionů a takové dobré 20 aut. Nicméně já jsem za to tahal, co to šlo a skvěle to všechno fungovalo i navigace a to a dneska jsem tušil, že budeme do třetího místa, nakonec jsme teda dneska bronzoví, což je určitě radost po tom včerejším docela očistci, který nás opravdu potkal, a tak jsem rád, že jsme tady a že máme třetí flek a ve sbírce. Včera nás potkali takové dvě příjemné záležitosti, měli jsme tady výherce našich dakarských soutěží, jeďte s náma na Dakar, takže to už proběhlo a navštívili nás výherci ze společnosti Budweiser Budvar a Sherlock. Takže je tady i česká ekipa fanoušků, kteří stáli u trati a mávali českými vlajkama, tak to nás těší. A zároveň bych se chtěl taky omluvit společnosti Sherlock za to, jak jsme včera rozflákali čelní sklo a kluci makali až do rána, tak jsme nebyli schopni dolepit jejich povinnou reklamu, kterou máme na čelním skle. Ale jsou to naši dlouholetí partneři a věřím, že tohle pochopí a na start další etapy už tam bude a věřím, že okno už vydrží, takže bude svítit co nejdýl. So today we took a bronze position. I'm quite happy after frustration of yesterday. It was really tough day and I will never forget about it, what happened yesterday. And today it was really nice satisfaction that we achieved the podium, and I hope so we will continue like this and to push and push till the end and to get as much good position as possible. Thank you.